Když se dostanete trochu dál zablikač, tak je dost možné, že vám Kiket nebude schopen nabídnout takovou konkrétní součástku, kterou si představujete, ať už tam nebude vůbec, anebo nebude v takovém tvaru, který by vám vyhovoval. V tom případě je dobré umět buď vytvořit, anebo alespoň upravit existující součástku. A právě tvorbu součástky, ať už schematické značky, nebo footprintu a přiřazení 3D modelu, jsem se zabýval v té původní sérii o výuce Kikedu. Tady by vám asi nic speciálně nového neřekl, proto to nechám být jako stále platný manuál. Ještě jedno užitečné video, které už taky nebudu přitáčet znovu, je tvorba vlastních knihoven, která vám může velmi ušetřit čas, pokud se budete v Kikedu hrabat častěji. To, co si dnes ukážeme, bude rychlejší způsob, jak získat novou součástku. A to je jednoduše tím, že si ji stáhneme. Stránek, kde je možné získat existující symbol a footprint, je více. My zkusíme stránku Ultra Librarian. Do vyhledávacího řádku dám součástku, kterou potřebuju. Já chci klopný obvod typu D, který se jmenuje CD4C13. Mám tady různé podtypy. Já chci pouzdro typu THT. Vyberu si ho. Prostažení samozřejmě musím být přihlášený. Já už jsem. Dáme software, dám Kiket, verze 6 a vyšší. Chci i 3D model. Kiket podporuje stepko, jednotky metrik. Značením pinu jsou tu dvě možnosti. První je sequential, to znamená, že piny budou značeny 1, 2, 3 až x. A nebo je tu možnost functional, to znamená, že piny by měly být řezeny do funkčních bloků. Tak dáme functional, uvidíme, jak to vypadá. Dám stažení. Hezké je, že tady máme view tutorial a to je přesně ten návod, který vám nějak odvyprávím. Dáme tady kicket, kicket 6 plus a tohle je tedy postup, co nás čeká. Stažený symbol rozbalím. Přesunu do složky, kde ho nestratím, například dokumenty Kicket 8 Symbols. Otevřu Kicket. dám Preferences, Manage Symbol Libraries. Pokud chci, aby byl přístupný jenom pro jeden projekt, tak dáme Projekt Specific Libraries. Pokud chci, aby byl přístupný všude, dám Global Libraries. Přidat řádek, pojmenuji si to CD4013BF najdu umístění souboru a je to soubor s případou Kiket Sim. Otevřít OK. Dám vložit symbol. Vyfiltruji si 413. Ten první, ten už tu byl, ten se mi nelíbí. Já chci jedno ucelené pouzdro, což je to, co jsme si stáhli. To je v knihovně, kterou jsem nazval CD4013. A je to tenhle symbol. Dám OK. Vložit. Na stránce oldotešit.com si dám CD413, podíváme se na blokové schéma, na stažení. Ten integrát se skládá ze dvou nezávislých flip flipflopů. Já potřebuji pouze jeden. A aby mi ty nezapojené piny nedělaly problém v elektrické kontrole, tak je musíme vyrušit. To se dělá tak, že dám No Connection Flag a vyklikám si ty piny, které chci mít nezapojené. Druhá možnost, kterou nabízí Kiket 8, je, že si vyberu požadované piny a pomocí pravého kliknu dám pin helper, to je ten nový nástroj a dám no connect. Ten nástroj taky může být užitečný, když chcete tahat více zároveň, dám pin helper, wire a tahám cesty. Teď jsem si tady nasimuloval jednu chybu, která se stává i se součástkami, které už jsou defaultně v Kikedu, a to je to, že zde zdánlivě chybí piny, tady chybí pin země. To se vyřeší tak, že pomocí pravého otevřete Edit with Symbol Editor a vidím, že je tady jeden pin, který je modře a ještě k tomu je nepřipojený. Poklikám, dám tohle zrovna Power Symbol a musí být Visible. OK, uložím, zavřu a je tady. Symbol máme vyřešený, teďka vyřešit pouzdro. Standardní cesta je přidat symbol. Jenže Kiket z toho bude zmatený a když je dám vyhledat, tak nic se nevyhledá. Kiket to není schopen rozpoznat, ale pouzdra všech integráčů jsou standardní věc, takže můžu si s ním poradit tak, že vykliknu filtr, dám dip, což je název tohoto typu pouzdra, má to 14 nožiček, dám 14 a 7,62 je standardní rozteč, takže bych mohl přiřadit tenhle a mám to vyřešený. Ale uděláme to korektně. Musím přejít do PCB editoru, dám Preferences, Manage Footprint Libraries, opět přidám řádek, pojmenuji si ho stejně. Teď musíme přidat cestu, je to ve Footprint Libraries, vybrat složku, OK, dám, dám vložit symbol, zkusím napsat 413 a našlo mi to tu můj knihovnu, kde je ten můj symbol. Vrátím se do schematik editoru, dám přiřazení pouzder, vyberu symbol, teďka už když mám ten rozpoznávací filtr, taky ke dví, že k němu patří tenhle symbol, to je on, poklikám, přidám, OK, půjdu do PCB editoru, dám F8, update PCB a vložilo se mi tady to požadované pouzdro. To pouzdro je pěkně na prd, co se týče pájení, což je super, protože si můžeme ukázat, jak efektivně upravovat piny. Hloupý způsob je, že budete rozklikávat jeden pin po druhým a upravovat si to mnohem efektivnější je, když si otevřu Footprint Editor. Dvojklikem si otevřu nastavení jednoho, dám si třeba oválný, délka 2,5, OK. Teď dám CTRL-C, Zaznačím si ostatní piny. Nám a tady je Paste Default Pad Properties. A je to. A tenhle upravím třeba manuálně. Uložit, zavřít, hotovo. Když otevřu 3D prohlížeč, tak to moje pouzdro nemá přirazený žádný model. To vyřeším tak, že pomocí E otevřu vlastnosti, dám záložku 3D models, dám přidat řádek, otevřít složku a tady je formát STP, dám OK, otevřít, je trochu shaderem, tak poklikám Offset. No a to mi asi bude muset stačit. OK, prolížeč a máme to.